V roce 2010 vydalo nakladatelství Regia v edici tajemné stezky knihu Českosaské švýcarsko skamenělá pohádka, kterou napsal český spisovatel a novinář Luboš Y. Koláček. Webmagazín Přes Humna ve spolupráci s nakladatelstvím Regia vám přináší malou audio ochutnávku. Knihu lze objednat v e-shopu u nakladatelství. Odkaz naleznete v popisu videa. Českosaské Švýcarsko. To je snad až přes příliš jednoduchý název pro nádherný, neopakovatelně romantický, turisticky nesmírně atraktivní a přitom záhadný kraj na pomezí severních Čech a Saska, kraj se své ráznou historií, opravdový ráj divokých pískovcových skal, roztrhaných hlubokými roklemi uprostřed rozlehlých lesů. To vše je protkáno divokými říčkami tajemnými skalními labirinty, impozantními stolovými horami a desítkami hradních zřícenin na podivuhodných skalních útvarech. Lidé sem přicházeli, po staletí zde žili a vyprávěli příběhy. Pišní aristokraté i ubozí kmáni, zlotřilí loupežníci i něžné pany, zběsilí vojenští knechti či smrtelně nemocní ubožáci, hledající svůj zázrak na zdejších magických místech. Ti všichni spolu vytvářeli dějiny tohoto překrásného kraje. Zdejší pověsti se hemží nejrůznějšími strašidly, pekelníky nebo potměšilými skřídky hledajícími ukryté poklady. Nechybí ani bílé paní smutně obcházející po rozeklaných cimbuřích polorozpadlých hradů. Snad každá průrva Každá krajina dominanta si tady nese svůj vlastní příběh. Nezáleží na tom, zda se jedná o legendu či pravdivý popis dramatických událostí, k nímž tady v blízké či dávné minulosti došlo, neboť jsou převážně dojemné, poučné, děsivé a strhující. Stačí se jen začíst. České Švýcarsko Jak už víme, Národní park České Švýcarsko byl vyhlášen k 1. lednu 2000 jako čtvrtý národní park v České republice. Rozkládá se na území o celkové rozloze 79 čtverečních kilometrů, což představuje přibližně jednu třetinu celkového území Českosaského Švýcarska, které téměř stoprocentně pokrývají lesy. Sídlo zdejší zprávy najdeme v krásné Lípě. Hlavním předmětem ochrany tohoto nejmladšího národního parku v Česku jsou unikátní skalní města spolu s rozmanitým rostlinstvem a živočichy, třeba zmloky, orly či rysy, kteří se tu tradičně vyskytují. Pro České Švýcarsko jsou typické nesčetné skalní hřebeny, kaniony, stolové hory i pískovcové hřbety, a to vše uprostřed nekonečných hustých lesů. Tato pohádková krajina nesporně ohromí každého, kdo do ní zavítá. Nejvyšší horou Českého Švýcarska je růžový vrch se svými 619 metry nad mořem, národní přírodní rezervace s vlastními pralesy. To kanion Labe ve Hřensku, 114 metrů, představuje naopak nejníže položené místo v České republice. Kde se vzala zdejší jména? Zásadní vliv na činnost místních horských spolků, které ve druhé polovině 19. století zpřístupňují turistům České Švýcarsko, mají nesporně doboví aristokraté, jimž zdejší území patří. Mnozí z nich také s gustem pojmenovali leckterou kterou z místních dominant podle obligátního klíče. Dávat vybraným vrchům, skalám či soutěskám jména významných či jinak oblíbených členů svého rodu, anebo ta svoje vlastní. A to někdy i v případech, kdy místu už odedávna dominuje název prastarý, staletími zaběhaný a hluboce zakomponovaný jak v podvědomí místních lidí, tak na dobových mapách. I to se dalo změnit. Západní část českého středohoří patřila Klary Aldringenům, východní pak Kinským. A právě rod Kinských se zmíněným způsobem výrazně zapsal zejména v Větřichovických skalách. Původně Černá stěna nese od 19. století neměné jméno Vilemínina. A to podle paní Wilhelmíny rozené Colorado Mansfeld, matky pana Ferdinanda Bonaventury knížete Kinského. 1834 až 1904 z Vchynic a Tetova, dobového majitele panství. Ten také změnil původní velký ostrý na skálu Marijinu, čímž vzdal hold své manželce Marii Aně z rodu Lichtenštejnu. Po svém otci Rudolfovi pan Ferdinand pro změnu pojmenoval dřívější ostroh, který se však mezi tím jmenoval též Vysoký kámen – No, alespoň vidíme, že názvy se tu střídají odedávna. A myslíte si, že by snad ješitný pan Ferdinand Kinský zapomněl sám na sebe? Ale kdež? Pokom se asi jmenuje divoká Ferdinandova soutězka na kamenici? Hádáte správně. Mimochodem roku 1890 právě zde, ve Ferdinandově soutězce, obstarávali převoz tři čluny. Každý určen pro tři osoby, Jenomže zpátky už museli výletníci po svých, pokud na ně ovšem nečekal hraběcí kočár. Proč? Silný proud, který tudy teče, nebylo možné s pasažéry překonat. A tak si osazenstvo vystoupilo a převozník pracně vláčel svůj člun zpátky do srbské kamenice, odkud se výjíždělo. Snad i díky tomu se tady roku 1940 zcela zastavil provoz – Chyběli totiž převozníci, kteří byli ochotni podstoupit takovou dřinu. Krásnou lípu drancovala vojska. Sídlo zprávy Národního parku České Švýcarsko, kterým je dnes město Krásná lípa, na horním toku Křinice, 6 kilometrů severo-severovýchodně od Chřipské, 8 kilometrů západně od Varnsdorfu. Zpráva přitom sídlí v nejstarším a nejvzácnějším obecním domě, kde žil kdysi malíř August Frint a později slavný rod Zilichů, místních lékařů, kteří tu měli i ordinaci. Původně malá vesnička byla založena už dávno před rokem 1339, kdy zanikl zdejší hrad krásný Buk, k němuž krásná lípa náležela. Hrad byl postaven ve druhé polovině 13. století, zanikl a zůstal opuštěn roku 1339 po dobytí žitavským vojskem. Tehdy jsou přenesena některá jeho práva na majitele místní tzv. staré rychty. I ta je však zbourána roku 1731, aby na stejném místě vyrostlo tržiště, dnes hlavní náměstí. Počátkem 18. století se ves stane městečkem, neboť získává stále více na vážnosti. Nesporně je to i tím, že zde anglický přistěhovalec jménem Barnes založil svoji svéráznou provozovnu, první přírodní bělidlo. Jako celá řada okolních obcí byla i krásná lípa opakovaně vydrancována nejrůznějšími vojsky, která tudy táhla v průběhu dobových válek. Místní lidé si také roku 1795 Neblaze užili obrovské průtrže mračen a následné ničivé povodně. Status města získává krásná lípa v roce 1780. Nedlouho poté, co je na místě původního kostelíka ze 14. století, který už nevyhovuje obecním potřebám vystavěn v letech 1754 až 58, moderní barokní kostel svaté Máří Magdalény. Navazovala na něj křížová cesta z let 1857 až 59, která vycházela od dnes již neexistující kaple na kostelním vrchu. Baroko se podepsalo i na celé řadě místních historických domů, vedle těch častěji klasicistních. Domy tu mají nejen zděné, ale i dřevěné. Přímo z krásné lípy se dá vyrazit po přeshraniční turistické stezce k zadní doubici, a přes křinici do východního části Saského Švýcarska. Přízrak divokého lovce Starou sedlíci z krásné lípy vyprávějí, že kolem jejich vsi a později města se odedávna prohání podivný přízrak, jemuž se tu přezdívá divoký lovec. Loví prý s pomocí dřevěných psů, jak se tu říká vlkům. V nedaleké vsi Broumov ho označují za lesního lovce, který se prý vždy v určité dny projíždí po lesích, doprovázen čtyřmi ohnivými psy. Navíc má před nimi běžet planoucí slepice. A jak si to zdejší písmáci vysvětlují? To vše byly duše propadlé peklu. Zdvihá moudrý stařík varovně svůj vrázčitý prst. Takovým děsivým souborům strašidel, kterých se na mnoha dalších místech zjevuje i více pohromadě, se v magické či démonologické terminologii říká divoká honba. Každému, kdo by se s ní někdy setkal, doporučujeme ulehnout tváří k zemi a nechat přízraky přehnat se nad ním. V opačném případě může prý dojít k nebezpečnému střetu, kdy napadenému výletníkovi hrozí jistá smrt. Svéhlavý biskup z Vlčí hory Pozdější litoměřický biskup doktor teologie Antonín Alois Weber, římskokatolický kněz německé národnosti, se narodil 24. října 1877 ve Vlčí hoře, Wolfsberg, která je dnes součástí města Krásná lípa na Šluknovsku. Studoval v Bohosudově později v Litoměřicích a posléze dokonce jako alumnus, to znamená seminarista, student internátní školy. České koleje v Římě. Zde byl roku 1901 vysvěcen na kněze a také tu získává doktorát z teologie. Po svém návratu do Čech působí Weber jako kaplan v teplicích a učí náboženství v ústí nad Labem. Později bude jmenován biskupem litoměřickým. Tak se stalo roku 1931, ale už brzy na to přichází mnichovský diktát a díky němu dojde k roztržení Webrovy diecéze. S tím souvisí zákaz biskupovi vizitace v protektorátní části. Kněz však nehodlá opouštět svoje lidské ovečky a navíc je znám svým pročeským a zároveň protinacistickým smýšlením. Během okupace je tedy persekuován. No a když se pak po válce snaží o usmíření sudeckých Čechů a Němců, je opět na špatné straně. Abdikuje proto roku 1946 což je uvedeno v platnost až o rok později, a krátce na to roku 1948 umírá. Zničený hrad loupežníků Někdejší hrad Krásný Buk stával západně od stejnojmené osady, která se posléze stala součástí Krásné lípy. Hrad si tu ve zmíněném 13. století vystavili zřejmě přemyslovci, anebo některý z jejich věrných vazalů, v souvislosti s tehdejší přemyslovskou expanzí do Žitavska. Roku 1319 hrad prokazatelně vlastnil Jindřich z Lipé, nabil ho roku 1310, který posléze směňuje s králem celé Žitavsko i s hradem Ronovem a příslušenstvím. Nabyvatelem se tak stává český král Jan Lucemburský, který mu za něj dává protihodnotou žírné statky na Jižní Moravě. Znalcům středověkých milostných historek pak jistě netřeba připomínat, že na nové majetky a hlavně do Brna se slovutný pan Zlipé přesouvá za svou půvabnou milenkou Eliškou Rejčkou, zatímco jeho oficiální manželka se mezitím stáhla do klášterního ústraní. Nicméně v této převáděcí královské listině z roku 1319 je poprvé oficiálně uveden hrad Krásný Buk, po druhé se v dochovaných listinách objevuje v souvislosti s hradem Tolštejnem. Jehož posádka prý roku 1337 ohrožuje bezpečnost na cestách do Lužice. Žitavské oddíly se pak Tolštejna zmocní a jeho loupeživé obyvatele strestají na hrdle. To však nijak nevystraší osazenstvo s Tolštejnem z přízněného krásného buku, který v loupeživých výpadech pokračuje i nadále. A tak žitavským nezbývá, než vytáhnout do boje ještě jednou. Po krátkém obléhání loupežnický hrad Krásný Buk zdolají, jeho posádku pověsí na okolních stromech a neblahou pevnost rozboří tak dokonale, aby už nikdy nemohla poskytnout azyl loupežníkům. Jakékoliv oficiální zprávy o hradu, který pak zcela propadl skáze, tím navždy mizí. Sporé zbytky ukazují, že krásný buk patřil k malým hradům. Čteme v odborném posudku archeologů. Vyvýšené místo na němž stála věž se základy tři metry silnými a jen částečně zděný palác bylo obehnáno trojím příkopem a vyhloubená zemina vytvořila kolem mohutný strmý val. To vše ale nebylo loupežníkům nic platné. Vždyť zaplatili hrdlem. Zaniklá skalní osada a pochod smrti Zadní dubnice je dnes již dávno zaniklou vsí, která bývala kdysi částečně vytesána přímo do skal. Stávala poblíž soutoku říčky Křinice a Brtnického potoka západně od Kijova, přímo na česko-německé hranici. Ta dnes prochází přímo jejím středem, Staré listiny o Dubnici hovoří jako o prosperující obci ještě v souvislosti s rokem 1547, ale pak zřejmě vyhořela nebo byla vypleněna procházejícími vojsky. Dnes tu najdeme jen několik bizarních pozůstatků někdejších obytných místností vtesaných do skal na české straně. To na německé straně hranice dosud stojí úplně poslední zachovalé stavení někdejší Dubnice. Půjdeme-li odtud dál podél toku Brtnice, po přeshraniční turistické stezce z krásné Lípy do Hinterhermsdorfu, asi po pětistech metrech narazíme na starý most, kterým se přechází na německou stranu. A právě zde bylo dne na takzvaném pochodu smrti, který tudy uniformovaní náckové hnali. Nedaleko mají dokonce pomníček. Dva francouzi, tři rusové a jeden Čech. Půvabná křinice Tiše plynoucí křinice je říčka, která odvádí vodu z velké části divokých a krásných jetřichovických stěn. Pramení západně od studánky, míjí Kijov a za ním se čarovně proměňuje v romantický tok, vinoucí se pohádkovým kijovským údolím. Po celých 8 kilometrů pak tvoří samotnou státní hranici. A právě v těchto místech lze objevit jednu z nejdivočejších lokalit celého Českosaského Švýcarska, prakticky nedotčenou lidskýma rukama. Pokud se budeme důsledně držet pradávného toku Křinice, dostaneme se až do bát Šandau, kdysi Žandov, kde se její dobrodružné vlnky vlévají do velikého toku Labe. Ten tajemný dolský mlín Mezi nejtajemnější místa českého Švýcarska patří nesporně takzvaný Dolský mlín. Dnes již pouhé rozvaliny někdejší technické památky, která tu prokazatelně stávala a fungovala už v roce 1515. Nalezneme ho v hluboké rokli řeky Kamenice při ústí Jetřichovické Bělé, zhruba jeden kilometr jižně od Vysoké Lípy. Své obilí sem vozívali hospodáři z Vysoké Lípy, Kamenické stráně a později i z růžové. Zpočátku to býval vrchnostenský mlín, který nakonec koupil Krištof Pól a jeho rodu zůstal až do roku 1910. Neměli to však jednoduché zdejší mlináři, protože v době plavení dřeva nesměli v žádném případě snížit hladinu řeky, která jim běžně poháněla mlínské kolo. Za porušení tohoto nařízení z roku 1743 byla přísná pokuta. A tak v době plavení dříví mlín stál. Mlináři se však ani tehdy nenudili. Vyráběli kolomas, také mohli vařit pivo a pálit kořálku. A jak tak bude mlín postupně několikrát účelově přestavován v letech 1727, 1819 a 1845, od roku 1814 už v něm funguje regulérní lihovar. O to více je dolský mlín navštěvován plavci, kteří tudy po řece splavují dříví. Jenomže pak přichází druhá světová válka. Mlinářství ani palírně se nedaří a tak je nakonec roku 1945 mlín zcela opuštěn, aby schátral do dnešní strašidelné podoby. Vražedníci zemlína. Nikdo už se asi nedoví, kolik se na zdejším odlehlém místě, daleko od lidí, mohlo udít podobných nepravostí. Však se tu prý po nocích toulají a rozličně straší mnohé duše mrtvých. Tentokrát však měla nečekaná tragédie fatální charakter pro obě strany. Vypráví se, že někdy v 16. století odešel mlinářský synek do světa naskušenou, zatímco tatík s paní mámou si dál hleděli své výnosné živnosti. Tak nějak si zvykli na penízky a začali být stále chamtivější. Synek se nevracel, mlinář s mlinářkou stárli a pomalu jim ubývali síly. Jedné noci zaklepal na vrata od mlína jakýsi záhadný, notně vousatý cizinec, který se dožadoval noclehu. Štědře vám zaplatím, sliboval neznámý a cinkal mohutným váčkem. To jsou zlaťáky, došlo hned po starším harpagonům. Mlináře s mlinářkou v tu chvíli posedl ďábel mamonu. Cizince ubytovali na patře, ale v noci se na něho vrhli, zamordovali ho, oloupili a mrtvolu zakopali v lese. Jaké však bylo jejich překvapení, když druhého dne přijeli sedláci s obilím a ptali se. Tak kde máte syna? No, kde by? Přece ve světě, odsekl mlinář. Jenomže on včera seděl v hospodě a vyprávěl, že je z něho boháč a domů přijde na zapřenou, aby vás potom překvapil. Kroutí hlavou sousedé. Mlinář se zděsil a když mu došlo, že to vlastního syna za noci zabili, oběsil se v mlínici. Mlinářka zase v hrůze skočila do mlínského náhonu a její tělo odplavila řeka. Ve zdejším kraji už ho nikdy nikdo neviděl. Duch zavražděného mlinářského synka prý dodnes bloudí okolím. A kdo ví, kde asi straší ti dva odporní mamonářští synovrazy. Magazín přes Humna je internetový projekt, který se zaměřuje na cestování. Nabídne vám typy na tradiční i netradiční výlety nejen po České republice. Dovíte se také zajímavosti, historii i současnost zajímavých míst. Líbí se vám naše tvorba? Sledujte nás na sociálních sítích, nebo se staňte odběrateli našeho YouTube kanálu. Tak vám žádná novinka neunikne. A předem děkujeme za případné sdílení.